vítejte na naší utajované zaplně, která je utajovaná, aby byla utajovaná, protože kdyby nebyla utajovaná, tak by nebyla utajovaná. Máme tady k dispozici nejlepší technologie lidstva ke sledování celého vesmíru. Používáme výkonné výpočetní prostředky pro profesionály. Nejlepší technologie máme k dispozici na dosah ruky, například kolo, ačkoliv jednoduché velmi geniální Májové, kteří objevili nulu ve stejnou dobu jako Evropa a Asie díky neznalosti kola. Nedokázali chápat čas jako cyklický, ale pouze jako lineární a díky tomu přes opakované astronomické kongresy nebyli schopni korigovat svůj kalendář sluneční a měsíční. Ačkoliv měl pilotní díl videocastu být o něčem úplně jiném, UNAPA a laboratoře GenX nás požádali, abychom předvedli vchodu počítač Consul 2715 z dílen brněnské zbrojovky. Podíváme se teď na... Jak sami vidíte, počítač Consul 2715 se skládá ze tří samostatných a oddělených částí. Terminál s obrazovkou a hnízdem pro tři osmipalcové disketové jednotky Consul 7115, skříně s elektronikou a zdrojem a oddělené klávesnice s reproduktorem. Počítač je postaven na technologii Tesla MHB3000, což je technologie dvoubitových procesorových řezů, ze kterých lze sestavit procesor libovolné šíře, v tomto případě 16 bitů, a který je kompatibilní se systémem Intel 3000, ze kterého vychází a kterého je v podstatě kopií. Na počítač se teď díváme zezadu. Počítač a terminál jsou propojeny třemi kabely, ochrana, zde je vedeno napájení a signál pro obrazovku, tudy jsou vedena data pro disketové jednotky, obrazovka je zapojena do konektoru označeného KP, data pro disketové jednotky jsou zapojena do konektoru označeného KFS. Vzadu na počítači jsou ještě konektory pro připojení klávesnice, označený KK, konektor klávesnice, pro připojení tiskárny a dalších periferií a napájení pro tiskárnu. Po zapnutí počítače Consul 2715 se rozsvítí napájecí kontrolka a další ledky v elektronice počítače. Obrazovka je zaplněna tím, čemu říkáme standardní videorámkový bordel verze 3.11. Není vidět, protože po zapnutí obrazovka teprve žhaví. Než se rozžhaví, dojde ke smazání standardního videorámkového bordelu verze 3.11. A zobrazí se bootovací hlášení, v tomto případě výzva připoj klávesnici, protože kabel ke klávesnici je přerušen a počítač to pozná. Svítíme. V tuto chvíli se smazal videobrankový bordel a čekáme na nažavení obrazovky, až se zobrazí bootovací hlášení. Žhavení trvá poměrně dlouho, ale za chvíli hlášení uvidíte. Dokud není klávesnice korektně připojena, počítač nepokračuje v bootovacím procesu a nezkoumá ani obsah disketových jednotek. Zda ta není vložená systémová disketa se systémem BAL, což je něco podobného jakémusi makroassembleru pro systém 3000. Hlášení, včetně českých znaků, připoj klávesnici v pravém dolním rohu obrazovky. Ukážeme se ještě zblízka. Při restartu systému se nám může podařit zobrazit standardní videorámkový bordel verze 3.11. Opakovaný restart. Standardní videorámkový bordel verze 3.11. Vidíme na něm znakový raster 24 řádek, rád 80 sloupců,
znaky, včetně české abecedy, v různých odstínech jasu, s blikáním, s různými odstíny inverze. Pokusíme se provednout si znaky ještě jednou. Standardní videorámkový bordel verze 3.11. Bootovací hlášení vidíme tak zblízka, že můžeme skoro slyšet ventilátor, který chladí zdroj počítače. Standardní videorámkový bordel verze 3.11 vystřídaný bootovacím hlášením.